Ahoj, tady zase John a vítám vás u dalšího OGAMového videa a v tomto videu bych se chtěl zaměřit na vlastní OGAM. Nebude zde však řeč o tom, jak si vytvořit další dodatkové znaky k té základní sadě 20 až 25 znaků irského OGAMu, ale bude zde logicky řeč o tom, jak si vytvořit nějakou svoji vlastní pracovní sadu, ze které poté můžete věštit nebo s ní můžete nějak rituálně pracovat, zahrnout ji do rituálů a tak dále. Mám tady opět pár poznámek k tomuto tématu a primárně náplň tohoto videa bude projití různých možností, jak si vytvořit vlastní sadu a jaké jsou jejich výhody a nevýhody. Nicméně dopředu říkám, že není v mých silách pokrýt a vymyslet úplně všechny materiály, ze kterých by to šlo vytvořit, takže rozhodně vlastní tvořivosti se zde meze nekladou. Na začátek si troufám říct, že je důležité si ujasnit, jak vlastně k OGAMu přistupujete. Jestli přistupujete této sadě znaků jakožto k symbolům, které mají nějaký potažmo význam, se kterým poté pracujete, a nebo jestli přistupujete k tomuhle systému jakožto ke stromové abecedě. A tedy primární dominantní korespondence, se kterými pracujete, jsou ty stromové. Protože v okamžiku, kdy pracujete s tou druhou variantou, tak si myslím, že poměrně jednoduše si můžete takovou sadu koupit. Máte zde Stromokulum od Fem Okult, máte zde keltské orákulum stromů od Matthewse, které ale nemá vlastně v těch kartách ty symboly OGAMové. Případně máte Stromy a keltská věžba od Murejových, což jsou zase karty více zaměřené na ty symboly a mají poměrně pěknou symboliku na těch kartách. A najdete těch sad zaměřených právě na ty stromy trošku více. Horší už to potom bývá s těmi obyčejnými nestromovými sadami, ale i takové podoby najdete na Etsy. Ale tam už je snaží si je vyrobit. Ono obecně, tvorba vlastní OGAMové sady není nic těžkého, jelikož OGAM je v podstatě soubor různě směrovaných čar, takže se to dá velmi snadno vyrobit i z toho, co najdete běžně doma. Což vám dneska se pokusím ukázat, jak jsem si takhle tvořil různé OGAMy. A tolik asi takhle na úvod. Tím, že si teda ještě budete tvořit vlastní OGAM, tak mi napadá, že si tam rovnou vnášíte ten svůj záměr. A krom toho, že tam vnášíte nějakou tu svoji energii a ten svůj záměr, proč chcete tu sadu vytvořit, tak tu sadu přizpůsobujete svým vlastním potřebám. Tomu, jak vy vnímáte dané symboly, případě jak vy potřebujete, aby třeba ta dřívka nebo ty kamínky byly velké a jakým způsobem fungovaly. Jestli potřebujete něco lehčího nebo naopak něco těžšího, tak podle toho zvolíte materiál a tak dále. Což v okamžiku, kdy kupujete nějakou sadu, tak jste vždycky limitováni tvořivostí toho tvůrce a jste limitováni tím, jakou podobu dané sadě vdechnul někdo jiný. Takže takhle na úvod. Teď už by to mělo být všechno a pojďme se přesunout k těm možnostem, jak tvořit. Těch materiálů je doopravdy spousta. Můžete si vytvořit kartičky, můžete si vytvořit dřívka, kamínky, korálky, prostě kde co vás napadne. Vím, že jsem viděl OGAM na žaludech, na kaštanech a já vám tady potom ukážu ještě OGAM na pistáciových skořápkách. A tak dále. Těch možností je opravdu spousta. Co si myslím, že je důležité, tak v okamžiku, kdy chcete s OGAMem pracovat jakožto s divinační pomůckou, tak je volba materiálu tak, aby byl co nejvíce homogenní. Jelikož každou odlišností toho daného materiálu vnášíte určitou chybu do divinace, do věštění daného orákula. Já tady mám na ukázku takhle svoji sadu dřívek a mám to teď v sáčku od bylinek, jelikož jsem nic lepšího doma nenašel. A když vám ukážu dvě dřívka a nevylosu si zrovna jedno stejné ekmí, kde jsem použil stejné dřevo, tak když se podíváte, tak ta dřívka jsou už na první pohled jiná. A v takovémhle okamžiku, já když potom šmátrám v tom pytlíku, tak už po hmatu můžu určitá dřívka rozeznat. Tím, že já ten OGAM nepoužívám k divinaci zas tak často, jelikož nemám potřebu věštit, tak samozřejmě já si nepamatuju, které dřívko je které. Ale v okamžiku, kdy používáte tyhle ty divinační pomůcky častěji, tak
si můžete velmi rychle zapamatovat, jak je které dřívko tvarované a podle toho losovat a vnášíte tam nějakou chybu. V tomhle tom mají výhodu například karty, když si vytvoříte, jelikož to jsou prostě stejně formátované kartičky, kusy papíru nebo nějakého kartonu. Případně, když si vytvoříte třeba ze skleněných korálků, co se kupují jako okrasné třeba do nějakých květináčů a tak dále, takové ty korálky, co najdete, nebo umělé kamínky, co najdete třeba v levných knihách a tak dále. Na to si to namalujete, nebo když použijete právě nějaké korálky, které jsou v podstatě strojově vytvořené, nebo nějaké kamínky, které jsou plus minus stejné, nebo pokud chcete tam mít ten dotyk toho dřeva, můžete použít lékařské lopatky nebo špachtle, případně tyčky od nanuku. U těch tyček od nanuku vám opět doporučuji, abyste používali tyčky od stejného druhu nanuku. Jednak některé značky mají trošku tlustší tu tyčku, jiné mají zase uší, ale některé také mají určité vypálení nějakého znaku nebo vyražení nějakého znaku do toho dřívka. A v takovém případě se opět můžete podle tohohle orientovat. Takže tolik k homogenitě materiálu, ze kterého budete pracovat. Poté, co se týká dřívek, začal bych dřívky, jelikož to bývá asi nejčastější podoba a moje i nejoblíbenější, tak můžete se setkat s několika postupy. Buď to vyrobit všechno ze stejného druhu dřeva, nejlépe z jedné třeba větve nebo nějakého klacku, a buď to můžete vytvořit ten ogam nebo ta dřívka tímto způsobem, že máte prostě kus dřeva a na ten kus dřeva vypálíte nebo namalujete daný symbol, nebo můžete naopak to dřívko trošku tlustší nakrájet na kolečka a do těch koleček vypálit daný symbol. V podstatě si z toho uděláte určitou jakoby dřevěnou kartičku, když to tak jako řeknu, a právě z toho dřívka. Takhle vypadal třeba můj první dřevěný ogam, který mi tvořil někdo jiný. Bylo to vlastně nakrájeno na kolečka nebo nařezáno na kolečka to dřevo a do toho vypálené nebo možná vyryté symboly a potom domalované symboly, takže rozhodně tak to můžete pracovat. Co se týká materiálu jako takového, tak opět můžete narazit na různé přístupy. Buď to se uvádí, že to máte udělat tedy z jednoho dřeva, nejlépe z jednoho kusu, ať je to prostě jeden na ten samý kus teda dřeva. A nebo můžete sáhnout buď to po 3, 9 dřevinách různých, nebo pro každé ekmí nebo ekmé mít jedno dřevo. Mně se to podařilo akorát u 3. ekmé, kde se mi podařilo využít pro všechny znaky černý bez, ale můžete si tedy nabrat třeba počáteční dřevinu nebo koncovou dřevinu daného ekmé a vlastně z toho dřeva vytvořit vždycky těch 5 znaků. A nebo se můžete také setkat s tím, že si máte vytvořit daná dřívka z odpovídajících dřevin. Uvedu příklad, gort, máte to vyrobit tedy z břečťanového dřeva. Base, bříza, máte použít březové dřevo. A takhle si vytvořit vlastně svoji vlastní sadu 25 dřívek. To je důležité v okamžiku, kdy v rámci té své rituální práce pracujete i s energií daného dřeva. Na druhou stranu opět to není vhodné pro divinaci. Jo, a tady je právě důležité, k čemu tu sadu chcete využívat. Osobně si myslím, že pakliže to chcete co nejvíc univerzálně, tak je dobré mít různou jako směsici dřevin a nenutně to dané odpovídající dřevo spojovat s daným symbolem. Asi takhle bych to viděl. Případně pokud třeba víte, že v rámci rituálu více pracujete s určitými dřevinami, sáhnout po nich a z tohoto vytvořit. Výhodou dřívek je primárně množství způsobů, jakým z nich můžete věštit. A ukážu vám to potom v samostatném videu, kde budu mluvit o divinaci ze dřívek, nebo obecně divinaci z ogamu. A tam vám ukážu, že takové dřívko je poměrně úžasnou věcí v rámci divinace. A proto já osobně dřívka mám radši, než třeba karty. Protože karty to máte buď to normálně, nebo převráceně. A to je vlastně všechno, co s těma kartama můžete udělat. Plus minus ještě nějaký jako rozklad. Jo, speciální. Naproti tomu dřívka, když vrhnete, tak oni nějak dopadnou různě nasměrovaná,
různě otočená, pootočená a z toho všeho vy můžete věštit. Můžou být překřížená s dalšími znaky, s dalšími dřívky a to je právě na nich úžasné. Na druhou stranu, v okamžiku, kdy nemáte homogenní materiál, tak, jak říkám, v rámci divinace vnášíte tam chybu, budete automaticky sahat podvědomě po určitých dřívkách, protože je máte spojené s nějakými symboly. Tolik ke dřívkám. Co se týká karet, na to rovnou navážu, tak karty můžou mít různou podobu, různou velikost, to je opět na vás. Já osobně ogamové karty nemám, já jsem vlastně svoje sady udal a mám tady akorát na ukázku Colbrand, se kterým teď pracuji. Tak tady třeba Esko nebo tady Elko. Jo. Mám tady Colbrand karty, v podstatě jsem si koupil mramorový papír v papírnictví, vystřihnul to podle kartičky do knihovny staré a nakreslil na to ty dané symboly. A co se týká karet, můžete si tam třeba znázornit nějak ten daný význam, můžete si to udělat spíše už jako orákulum, v tom smyslu, že tam buď to nakreslíte daný strom, nebo tam můžete nakreslit, pokud nepracujete se stromou abecedou, ale s nějakými dalšími významy, tak si tam třeba můžete nakreslit plácnu třeba krávu, pakliže to souvisí s daným znakem, jo, a tak dále. Obdobně jako se třeba pracuje s runami, nebo s runovými kartami, když jsou tvořeny pro moderní marketing a pro různé tyhle ty účely. Co se týká karet, tak ty mají výhodu primárně toho, že jsou homogenní, protože je to řezaný většinou strojově nebo prostě vystřihnete 25 stejně velkých kartiček. Zároveň jsou poměrně skladné oproti dřívkám, jelikož je to prostě plochý, drží to tvár, strčíte to někam a nemusíte řešit, jestli se vám to někde nekutálí, nevysype. Já jsem třeba u svých dřívek řešil to, že někdy v listopadu jsem věštěl z nich, vrhal jsem je na ubrus a nevšiml jsem si, že se mi tři dřívka zakutálá. Pak když jsem je jako počítal, tak najednou jako jsem měl o tři dřívka míň. A úplnou náhodou, když jsem šel po té brusli, tak jsem zjistil, že všechna tři dřívka mi vlítla do jedné brusle, která byla správně natočená a dostatečně blízko k tomu, aby se ta dřívka tam zakutála. Což se vám u karet nestane, protože karty zamícháte, karty nevrháte, karty prostě zamícháte, vytáhnete a věštíte. Další věc, která je u karet kladem, je to, že s nimi můžete dělat různé rozklady. Můžete je třeba různě tvarovat, obdobně jako třeba u tarotu. Máte keltský kříž, podkovu, pyramidu a tak dále. To samé můžete udělat u karet. Nevýhodou, jak už jsem řekl, je určitá omezenost nebo omezení v rámci věštění, jelikož na jednu stranu tam ano, máte možnost nějakých rozkladů, ale to vám plně nenahradí variabilitu dřívek, která vrháte. Takže asi tak. Něco mezi, co mě napadlo, když jsem byl na Vánoce u našich a abych to tam přežil, tak jsem se samozřejmě přežíral a ožíral. A tak jsem louskal pistácie a to už jsem vám tady vlastně zmínil. Tak můžete si vytvořit takhle ze skořápek od pistácí jednoduše celou sadu vlastně ogamových znaků. A to tak, že lihovkou na ně nakreslíte prostě daný odpovídající symbol. Co se teda mě týká, tak já to mám zatím jenom takhle v mé dřevěné misce a to z toho důvodu, že já je budu používat rituálně a budu je pravděpodobně spalovat, což ještě uvidím, jak se rozhodnu. Případně by šly, jelikož jsou drobné a jak slyšíte, poměrně dost chrastí, použít do chřestidla nebo do nějakého třeba váčku a používat jakožto chřestidlo v rámci rituálu. Ještě úplně uvidím, jak se mi s nimi bude chtít pracovat. Ale chtěl jsem na to ukázat jakožto tedy další možnost, jak si vytvořit ogamovou sadu. Tak já jsem tady zmínil už lékařské lopatky a nanuky. Opět něco mezi kartama a dřívkama v podstatě. A to je tak nějak všechno, co tady mám z těch materiálů. Samozřejmě můžete použít kamínky, skleněné ty různé korálky a kamínky. Dejte si pozor u toho skla, aby nedocházelo k odštěpování v okamžiku, kdy budete vrhat. Sklo úplně není vhodné pro vrhací kameny. A to platí i o runách. Spíše to sklo volte v okamžiku, kdy budete losovat. Jo? A budete volně pokládat třeba na stůl nebo na nějakou podložku.
A v okamžiku, kdy chcete vrhat, tak si doopravdy pořiďte dřevo nebo něco, co se úplně nezničí, když to o sebe bude klepat a když to bude různě padat na tu zem, různě tvrdou, nedej bože, když to třeba spadne na kámen a tak dále. To dřívko se vám jen tak nezničí, proto já volím radši to dřívko. Tak, tím se dostávám ještě k další poznámce, co tu mám, a to je počet takových dřívek. A můžete si vytvořit v podstatě sadu o 20 znacích, držet se těch klasických 4 ekmí, těch základních. Případně si můžete k tomu ještě dotvořit to páté ekme, tu forfedu, a jakožto znaky. Můžete si k tomu případně dotvořit další bonusové znaky. Vím, že Frostík má nějaké svoje dodatky, Korejmach v rámci Stromokula také přidal nějaké dodatky a tak dále. Já osobně třeba také používám určité další ogamové znaky, sice ne k divinaci, ale třeba v rámci rituálu, jako nějaké nástobové dodatky. A označení spíše bylin z té rostlinné říše, než vyložen dřevin. A nebo třeba v rámci knížky Ogam od Erin Rowan Lowry, se takhle koukám, mám tamhle před očima, jsem si ji zapomněl přinést, tak ta v podstatě navrhuje, že si vytvořit 3 sady dřívek pro divinaci. A 3 sady vlastně po 20, jelikož ona primárně, myslím, pracuje s tou základní sadou 4 ekmí. A jedny natřít na šedo, a ty představují horní svět, myslím, další na modro a další na zeleno. Zelená představuje náš svět a modrá představuje spodní svět. Můžete si ty barvy zvolit různě a podle toho, jak vám to koresponduje. Nicméně tedy dřívka, která koresponduje s horním světem, představují myšlení, ducha a tyhle ty myšlenkové nehmotné pochody, ty, které souvisí se zemí a s naším světem, tak představují problémy týkající se nás, jakožto hmotného těla, týkající se prosperity, majetku, úrody a tak dále. A ty, které souvisí se spodním světem, tak představují nějaké životní události, nemoc, případně po případě emoční stav člověka a tyhle ty emoční vlivy. A poté, když vlastně věštíte a vrháte, tak poté řešíte jednak to, jak vám vzájemně ty dřívka popadaly a co to tedy může znamenat, ale zároveň berete v potaz jednotlivé barvy a jednotlivé vlivy. Takže potom máte k dispozici plácnu třeba Ruiz a černý bez a buď toho tam můžete mít jakožto vliv v úrovni myšlenek, takže nějaké smýšlení o rituálech, nějaké magické myšlení, vnést tam trošku jako toho magického citu třeba pro mě, nebo myšlenka v rámci ochrany, nebo tam můžete mít hmotně v tom smyslu chránit domov, případně může v úrovni emocí představovat třeba lásku, jelikož červenání se, jo, nebo naopak stud, jo, nějakým způsobem můžete vnímat různé úrovně jednotlivých znaků skrze barevné rozdělení. Nicméně v takovém případě si myslím, že je ideální volba právě takhle nějaké drobné skořápky od oříšků nebo korálky, nějaké tyhle ty drobné podoby, protože ta představa, že máte sadu 60 takovýchhle dřívek, tak to byste se z toho asi úplně zbláznili, kdybyste to měli někam tahat. Takže to je vhodnější spíš pro nějaké tyhle ty drobnější záležitosti. Teď mi ještě napadá, jak jsem se koukal na ta dřívka, tak hlavně kvůli prvním dvou ekmí je důležité si nějak zaznačit, kde máte v podstatě spodek toho symbolu, jakým směrem ten symbol má být napsaný. Jelikož první a druhé ekme je v podstatě o tom, že to otočíte vlastně o 180 stupňů. A v okamžiku, kdy nemáte zaznačeno, kde je ten spodek a kde je ten hořejšek, tak v podstatě tyhle ty znaky můžou být zaměnitelné. Což ve výkladu, kde vrháte dřívka a čtete i to, jakým způsobem jsou nasměrované ty jednotlivé znaky vůči vám a nebo vůči nějakému dalšímu subjektu, tak je docela důležité vědět, jestli máte zrovna teď před sebou base, břízu, anebo jestli máte před sebou hlad, hloch.
jo, nebo děs, hrůzu a tak dále. Je to poměrně důležité, obzvlášť třeba právě v případě břízy a hlohu, kde ten výklad je diametrálně odlišný. Jo? Právě z toho důvodu, že bříza je poměrně pozitivní znamení oproti tomu huas, představuje nějakou strach, hrůzu, nebezpečí a tak dále. Já osobně třeba na těch dřívkách mám takhle ponechaný zbytek kůry, jakožto baselineu. Co se týká skořápek od pistácí, tak tady máte vlastně jakoby tu širší část v rámci toho tvaru a nahoře to jde více do špičky. A co se týká karet, tak tam si to prostě zaznačíte klasickou šipkou a tak dále. Tolik, co tady mám poznamenáno vlastně k tvorbě znaků. Ještě mě napadá myšlenka na závěr. Když budete pracovat s ogamem jakožto se stromovou abecedou, tak při práci a vlastně na tvorbě toho ogamu nebo té vaší ogamové sady je dobré pomeditovat si u toho daného stromu, ze kterého berete dřevo. A v okamžiku, kdy se budete vlastně soustředit nebo budete chtít si vytvořit tu vlastní sadu z těch 25 odpovídajících dřevin, tak je dobré si projít jednotlivé ty dřeviny, najít si je v přírodě, logicky je potřebujete najít, abyste získali jejich dřevo, a případně je nahradit nějakou odpovídající rostlinou nebo keřem, který roste ve vašem okolí. Já třeba jsem takhle brslen nahrazoval šípkovou růží a v podstatě najít si ty dané stromy, keře ve svém okolí a pomeditovat si u nich, chvilku si u nich sednout, soustředit se na tu jejich energii. V tomhle tom ohledu vám můžu vřele doporučit knížku Ogam od Jaroslavy Karpíškové, která právě tímhle tím způsobem pracuje, že medituje s tím daným dřevem u toho daného stromu a od něj si přijímá ty dané lekce, na základě kterých poté staví vlastní význam těch znaků. A právě k významu jednotlivých znaků se dostaneme v příštím videu zase za měsíc. Jak tedy určit význam daného znaku pro nějaké magické či divinační využití. Tak jo, doufám, že tohle video vám něco dalo a budu se těšit zase příště. Mějte se.